Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady zpátky u nového videa a jak můžete vidět, to dneska jsme tady zpátky, nebo nevím jestli jste to poznali, nicméně dneska jsme zpátky u GTA 5 Zombie Apokalypsy a můžete vidět, že mám dost blbou zprávu a to tu, že tenhle ten stát San Andreas, nebo tady tu celou hru, nám postihla obrovská písečná bouře, vypadá to naprosto šíleně, já nevím jestli vy jste si to všimli, když stojím, tak se mi normálně hejby oblečení, co mám na sobě, jak je vítr, ale moc kožrou, klid, jo, dej mi chvilku klidu, ale podívejte se, vidíte, jak i ten písek tady všude lítá, takže je to hodně blbý. Mělo to uh, ve velký míře postihnout město Los Santos, takže tam se určitě pojedeme vydat. Nejdřív, než se tam vydáme, ale potřebujeme nějaký vrtulník nebo aspoň letadlo. E, hej, tak typku, ty, hej, Týpek dobrý, ten nás málem zabil. Ty krásu, podívejte se, tady ty tři zombíci, všichni běžej a mně se tohle to přestává, kolik jich pro boha běží. No to si ze mě děláte srandu, ne? Nicméně, dámy a pánové, na stránce Real kdo to jsem zapomněl zmínit, je konečně naskladněný můj merch, takže trička, mikiny, náramky, všechno je tam k dispozici. Kdo by měl zájem, určitě, určitě budu rád, když se na to podíváte. Hele, kousek od nás je zase červený auto, takže to pojedeme proskoumat. Jak vidíte, to počasí je fakt pekelný a pěkně na nic. Nic se nedá dělat, no, musíme to přežít. Já jsem vám chtěl ukázat ještě jednu věc, ale to si počkejte. Nejdřív zabijeme tady ty nepřátelé. Tak, výborně, mají policejní auto. To by se mi možná v tuhletu chvíli mohlo hodit. Hej, borci, můžete mě nechat bejt, tak super, dokázali jsme spacifikovat úplně všechny, je dobrý, jak už to hrajeme zase teď trošku díl, tak máme přehled přece jenom ten první díl, když jsme se sem vrátili do Los Santos, tak to nebylo úplně ideální, ale teď je to docela dobrý, počkejte, já se možná vrátím, já se možná, nevíte co, tu motorku tady nechám a na tady tu apokalypsu si určitě vezmu policejní auto, protože přece jenom v tady tom písku nechcete jezdit na motorce, jo, to si myslím, že by nemuselo být pro nás úplně výhodný. Já jsem viděl na letišti, že tam byla helikoptéra. Bohužel tu jsem zkoušel, jasně. Teď jsem si tady to auto docela dost demoloval. Nicméně tu helikoptéru jsem zkoušel a bohužel nedokážu ji zprovoznit, takže budeme muset hledat někde jinde. Počkejte, ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Tak, já to tady takhle zakápnu. Radši si to auto dám před sebe, kdybych viděl nějaký zombíky. A chtěl jsem vám ukázat svoje nové zbraně, které v GTAčku normálně neseženete, ale my je máme. Takže první zbraní je vlastně AK4 trošku upravený verze, je to malinko možná retro AK, takovýhle se už asi dneska úplně nedělají. A dál tady pak máme skoupu v dřevěném provedení. Všechno jsem to našel v jednom ukrytu blízko odsud. Počkejte, tak zkusíme se střelit týpka, ukažte, boom výborně. No ale to nejlepší, co mi přijde fakt jako extrémně dobrý, je tahle brokovnice. Podívejte se na to, je to klasická takováhle pumpovačka a já si myslím, že to nemusíme zdržovat a pojďme se teda vrhnout na první spot, kam Mám namířeno. Můžete vidět podle toho, kde se nacházím, tak jsem se zase posunul o něco dál. A máme tady trošku větší problém, protože policejní auto mi malinko krešnulo a už nejede. A podívejte se, my bychom se měli přesunout, protože jsem si obstaral krosku. ta je někde tamhle vzadu, tak se musíme přesunout přes tady ty všechny zombíky. Byl jsem si tady vlastně vylutovat nějaký věci. Ale podívejte se, mohl by to být docela velký problém, takže počkejte, doprčitné, čítko, ne. Čít ne. O, tak, vezmeme si. okay <laughs> OK, vezmeme si AKčko a pojďme je nějakým způsobem prostřílet. Já se jenom bojím, že mi někdo půjde dozad. Počkejte, tak opatrně. Víte, co tohle není vůbec dobrý nápad. Vzadu zádu uh, máme určitě zase nějaký další zombíky, tak jo. Pojďme to tady trošku rychle proběhnout. Bojím se fakt těch běžících, jo, protože ty jsou hodně zákeřný Jinak tahle ta bouře zatím vůbec neustála. Zdá se mi, že se to naopak ještě zhoršuje. Můžete vidět, já nevím, jestli vy to vidíte, ale ten vítr je tady fakt dost rapidní a mám malinko Takovou zvědavost, nebo vzbuzuje se ve mně taková zvědavost, jak to asi bude vypadat v tom městě. Protože pokud ta, tady to vypadá takhle, tak ve městě to musí být ještě daleko větší peklo. Nacházím se tady u toho růžového dinosaura z toho důvodu, že tamhle za tou horou by se měla nacházet jeskyně. Určitě ji znáte tu jeskyni. Ale v té jeskyni doufám teda, že je nějaká vojenská základna a u vojenských základen by se mohly právě nacházet vrtulníky a ten my právě teď potřebujeme, protože je tam taková obrovská písečná duna a přesto se nemůžeme dostat výborně. Hele, jedeme tady, ty krása, to je peklo, tohle počasí normálně, v tom, aby se člověk tady vyznal, jo, kam vůbec jede, ale vypadá to, jo, jasně, tady by možná měla být dole, tak se pojďme podívat, tak opatrně, Trevore, tak si jeď to hezky, výborně, krásně ti to jde, jo, aha, moment, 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 já jsem celou dobu jel špatně, protože pokud se nepletu, tak ta jeskyně je až tam jasně teď vidím ten radar a už vím konečně kam jet. O, Trevor si tady nasadil nádhernou o, helmu, která mi, nebo přilbu, která mi vždycky připomínala přilbu z nějaký jako první světové války. O, ne, že bych o, tam někdy byl, ale tak jako, o, nevím, pocitově mi to hodně připomíná. No a pojďme se teda podívat opatrně, ty kráso, nechceme přijít úplně k úrazu. Trevore, co tady sakra můžeme najít? Podívejte se, i ta voda je nějaká divná. Tady už něco sakra je proč je to tady pro tak zarostlý. Tak uh, doufám, že tady něco bude. Ukažte, jo, jasně, nějaký vstup tady je, tak radši se stoupíme z motorky, dáme si první osobu. Něco tady rozhodně je. Otázka, otázka, jestli tohleto. No, tak tady to ale nevypadá asi na vrtulníky, co? Mm, já mám takový blbý pocit, že tady to bude opuštěný. Počkejte, podíváme se, tady to je. Jasně, tady byla nějaká asi mech... pro mechanika, nějaká ta, nějaký zázemí. A tady vevnitř to nevypadá ani tak poškozeně, fitko, OK. Na vrtulník to tady úplně nevypadá, takže počkejte, já se ještě podívám. Ne, tady nikdy vrtulník nevidím, ani tamhle. Pak máme tím pádem už jenom jednu variantu a to je vlastně základna, která by se měla nacházet o, na bývalém mostě, kde, já nevím, v jedné misi v GTAčku krešnul vlak, já nevím, jestli jste to viděli, ale určitě víte. A tady máme nějaký peníze, no ty jsou nám upřímně teď úplně k ničemu. Jasný, tak tady možná žil nějaký boháč, ale základna tady nebyla. No, ale vypadá to, že to opustil, jasně, no, tak OK, dobrý. Tak tady jsme bohužel nic našli. Já se přesunu zase blíž k té druhé základně, kterou mám vytipovanou, a tam už snad něco najdeme, protože tam by měla být teda potvrzená přímo vojenská základna. Hlavně, že je tady schránka, no, tak jako to je důležitý že je tady takováhle schránka, i když nechápu, nechápu, jaký boháč by si koupil takovouhle obyčejnou schránku a nezabudoval jí třeba do té skály že jo? No jo, to jsou ty, Podivný, bohatý lidi. OK, tak jo. Pojďme se podívat blíž k druhý základně, kde by možná už mohl být tak 90% úspěch. Doufejme, teda, já to tak typu na 90% a jdeme se tam podívat. Snad tam najdeme to, co potřebujeme, a pak už se konečně dostaneme do města a podíváme se, jaká tahle ta písečná bouře napáchala škody. Přímě začínám mít už docela žízeň, jak můžete vidět, ale tamhle v dálce jsem zahlídnul nejspíš spíš warehouse. Jo, vypadá to super. Tak jo, to vypadá, že jsme tu základnu našli. Ona se nám teda objevila i na mapě. Tak počkejte, budeme se tam muset nějakým způsobem dostat. A já si myslím, že bude asi rozumný, když tady nebudeme vytahovat zbraně. Jo, pokud je to vojenská základna, tak stačil by možná jediný výstřel. Bude úplně jedno, jestli je zombie apokalypsa nebo není. A mohlo by být taky po nás. Tak opatrně, tak počkejte, tady to někde, jasně tady je v supervojáci. super vojáci, mají tady zajímavý auta připravený, tak počkejte, nejspíš mám asi nechat uh, motorku tady a pojďme se teda podívat, super, to je, by... yeah, počkejte, tak, schováme zbraň, výborně, nazdar chlapci, nazdar, nazdar, taky jste přežili, co, uh, jo, asi vás to moc nezajímá, dobře, tak jo, pokračujeme dál, a co tady máme? Já jsem si myslel, že jsem frajer, když mám krosku. Podívejte se. Tady jsou dokonce tři a jedna čtyřkolka, no ale pojďme se už podívat teda tady nahoru, vylezeme po žebříku, když se porozhlídnu takhle kolem, tak toho není úplně moc vidět, viditelnost je hodně špatná, ale výborně, jasně, super, tak jo, tady to vidíte, že máme nějaký stíhačky, helikoptéry, no a i kdyby nám jednu nechtěli dát, tak si ji prostě jednoduše vezmeme. Řízeň a hlad jsem doplnil, můžete vidět, že tady přišlo docela dost týpků teď nahoru, nevím co se tady děje, mám docela dost zásob. Mám asi, já nevím, čtyři masa, čtyři vody. Ještě proto si myslím, že z této stránky jsme jako docela dobře pokrytý. A pojďme se teda podívat, jak to tady vypadá. OK, tady mají nějakou intergalaktickou plochu na Zemi, to chápu. O, tady bude asi operační místnost nebo nějaká centrála pro kapitána téhle základny, těžko říct. Podíváme se například do jejich garáže, jestli bude tady něco zajímavého. A mm, jako chlapci, musím říct, že vy se asi hodně činíte. Protože tu tady máte fakt jako hodně promakaný. Ježíš my jsme se... Jestli to není základná náhodou nějakých jako FIB borců, protože ty krásno toho zlata, podívejte se na to. No, tohle to taky asi nebude jenom tak. Příště nebo příště. V nějakých budoucích dílech bychom tady to možná mohli napadnout, ale teď na to rozhodně nemáme prostředky. Já schválně vyzkouším takhle ještě před váma tady ten výtah a vyzkouším samozřejmě před váma i vzít právě vrtulník, jestli náhodou se nám to povede. A výborně výtah funguje. No a zkusíme vzít vrtulník, doufejme, že nám ho dají ty krása, Teď se docela bojím, aby po nás někdo nešel. No tak takhle, risk nebo zisk a jdeme to vyzkoušet. Nález do toho a vypadá to, že mě všichni nechali bejt. Super, tak jo, dobré, tak to bylo daleko lehčí, než jsem si myslel. A očividně jim nevadí, že přijdou o jeden vrtulník, protože přece jenom jaký blázen by lítal tady v týhletý písečný bouři, no jedině Trevor, no, tak jo, pojďme se podívat, o co tohle to sakra má znamenat, v klidu, ej, typku, typku, ty se mě jako snaží se střelit, nebo co, tak v klidu, já si myslím, no a pojďme se vydat do samotného města. Lidi, jestli jsem viděl někdy nějakou přírodní katastrofu, tak tahle je dost extrémní, podívejte se, kolik je tady toho sněhu A ty duny jdou takhle až nahoru. Takže představte si, že tady je ta horní hranice, ta duna, přes kterou my jsme se pomocí vrtulníku nebo helikoptéry museli dostat. A teď se podívejte, kde tady dole... Panebože, to je jako... A co to je? To je budova nějaká? Nebo... Jest, to jsou budovy. No tak ty kráso. Um, tady asi koukám... Jo, tady byla silnice... No nevypadá to úplně all right Zombíku je tady všude hodně No a pojďme tady teda někde přistát Uvidíme jestli budeme schopný uh, To přežít No já doufám že jo Maria, na to jsme snad vycvičený Takovýho písku všude Ty kráso ale tak to je šílený Tohle to je hodně šílený Ale tamhle možná vidím nějakou funkční motorku Že by jako musím říct Že tady ten písek uh, Do těch očí nebo na tu kameru Není až tak hrozný ale to možná proto, že tady už je tak nějakých, já nevím, x metrů písku a vypadá to tady naprosto šíleně, no ale podívejte se, ty kráso, auto nebo motorka, hele, víte co, vezmeme si motorku, protože přece jenom tu teď využijeme víc tady na těch dunách Oh, hele, tady je zombík dokonce zaražený v zemi. Dobře, tak jo, kámo, výborně vybral si smrt, tak super. A pojďme se tady podívat po okolí, jestli tady jsme schopni něco najít. No, tak tady byly oh, garáže. Wow semafory v zemi, úplně běžná věc, tady koukám divadlo, nebo ne divadlo, mohlo to být, jo, jo, divadlo. Je to hodně extrémní, je to šílený a ještě, že jsme se nerozhodli zůstat ve městě, protože pokud bychom se rozhodli a udělali bychom se tady základnu, tak si myslím, že by nám jí to hodně rychle zničilo. Nikde tady teda nevidím zombíky, to možná z toho důvodu, že jsou všichni jako přímo pod tím pískem. Myslím si, že pokud tady najdeme ještě zbytek nějaký silnice, tak určitě o, máme šanci zombíky najít. I když, hele, takhle, on to je výborný aspekt, že tady nejsou zombíci, protože přece jenom o, aspoň se nemusíte bát o život. Myslím si, že Los Santos na dobro skončil tady. No, no já, já, bych si řekl, že teď nejsem v Los Santos, ale jsem prostě na nějaký poušti obrovský, podívejte se na to. Jsem upřímně teda nečekal, že to bude až takhle moc zdevastovaný, ale tady máme zombíky, no já jsem, to, to je tím, že jo, že jsme na dálnici. Korean Plaza, no, vypadá to, vypadá to, že, ok, a jak to vypadá třeba s vodou, mě by zajímala, v jakém stavu je voda, no, ty krásu, to si se, no, tak podívejte se na to, ale, jasně, tak tady stál most, dobře, já přesně vím, jaký to byl, to je ten Miriam Bridge Overpass, ale, um, jasně, stál tady, mo nebo byl tady most... Ale očividně úplně jako by ne, no. Už tady asi úplně nestojí. Proboha, jak to tady asi v tom městě muselo vypadat, když tady normálně spadnul most. Cože? No, dámy a pánové, já si myslím, že tenhle ten svět je totálně zničený a nic novýho tady takhle prvoplánově úplně nenajdu. Takže počkejte, tamhle něco je, tamhle něco je. Poj pojďme se na to podívat. Nějaká věžička. OK, dáme pánové, já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno pro dnešní video. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to úplně všechno z dnešního videa. Pomějte se krásně a čau, čau, čau.